Tak jo, tak jo. Vypadá to, že máme napičováno a že jsme připraveni na další zápas. Dneska je to teda plnotučný, musím říct, co se té přípravy týče. Nicméně, zápas, který nás teďka čeká, doufejme, bude trošku víc nahoru dolů než ten poslední, který byl hodně v barvách jednoho týmu, řekl bych, a který nedal zas tak moc příležitostí vestrčit růžky a ukázat nějaký zajímavý play, nějaký zajímavý rotace. Věřím, že teď to snad bude jinak. Jo, já věřím a doufám, ale samozřejmě nebude to lehký. Iné nám zatím ukázali pár nějakých světlých momentů a pár světlých stránek, ale vzhledem k tomu, že i teďka bude nastupovat coach Ryzen, tak jsem zvědavý, jestli třeba zvládne líp ukolovat a trošku víc směrovat svůj tým ve hře, anebo naopak, jestli to nebude stačit, protože Inside Games, co si budem, vykročil opravdu výborně do Eight Point Masters, ať už je tam ta jedna výhra proti Sinners, na kterou vždycky vzpomínáme, tak samozřejmě ty další hry, vypadá to, že ING, ta sestava a ten způsob, jakým jim poskládali, že vzali vlastně talentovaný mladší kluky, který se jim třeba osvědčili během toho zimního splitu a doplnili to veteránem, jako je Mage Reed, tak vypadá to, že tento recept funguje docela na jedničku a podle všech předpokladů by měli i na jako ale zvládnout. Každopádně třeba nastoupení toho kouče něco může mnohé ovlivnit. Je to tak, ono nutně nemusí být vždycky problém jenom v tom, že by hráči mechanicky nestačili na své soupeře. Častokrát je to v tom, že prostě nehrajou jako tým, nehrajou správně jako tým, anebo mají mezery hlavně v makru a v tom pohybu po mapě a v tady v těchto těch věcech, který jsou samozřejmě při ligovém formátu už hrozně klíčový. I proto jsem byl vždycky zastánce toho, že když tým věří, že je proti němu schopnější tým, co se týče strategie, rozhodování, teamplay a tak dále, tak je nejlepší vzít championy komfortní, se kterýma jim dáš prostě jenom na držku a snažit se hrát co nejjednodušší kompozice na finishnutí, protože měli jsme tady spoustu týmů, který třeba individuálně dokázali zahrát svoje comfort picky, ale pak takový to group mid a finish úplně nefungovalo, protože tam je třeba wave clear proti tobě a ty týmy neví, jak mají roztáhnout tu hru, nebo nedokážou správně hrát okolo těch objektivů. Jiné patří k jedním z těch týmů, který mají docela pěkný individuální výkony, když na to přijde. Nemůžeme říct, že by každou hru měli 0-10 na linkách, v tom většinou problém není. Ale v moment, kdy se začne hýbat po mapě, tak Iné prostě nestačí a zamrznou a nic se neděje z jejich pozice. Já bych strašně rád viděl, že se tohle změní. Naopak, Inside Games jsou takový nahoru dolů. Individuální výkony nejsou špatný, ale není to nic extra. Každopádně pohyb především Majora D, který víceméně jako určuje tempo celého toho týmu, je fakt neskutečný a funguje skvěle. Jo, přesně tak. Inside Games ti to hodně tahají skrz tu týmovou hru, což jakoby takhle oba playstyly jsou samozřejmě sympatický. Máme tady týmy, který to víc tahají přes ty individuální výkony a že prostě posmurfí na lince a oponenti vyhrajou to 1v1. A pak tady máme týmy, který se víc soustředí na tu stránku té souhry, to jsou na jedné stránce, že zkrátka pak ty koly v midgameu, hlavně až začneme grupovat, tak fungujou, což Inside Games jsou určitě jedním z těchto týmů. A pro Iné ještě říct, tak proti tomuhle bojovat, protože, jak říkám, nastoupí Ryzen, tak třeba tohle Iné trošku pošoupne dopředu, ale pořád Ryzen asi teďka zase tak moc aktuálně nehraje a i když jedna věc je samozřejmě koučovat a druhá věc je, že jsi pak danej do té pozice a najednou musíš být na tom bojišti, než to sledovat jenom zpovzdálí a pak třeba hodnotit, co ten tým udělal špatně. Je to samozřejmě dost velký rozdíl, takže jsem zvědavý, jak se s tímhle Iné popasují. A celkově Iné asi dost bojují s tím, že je tam hodně, i to můžeme vidět právě na těch individuálních výkonech, co se zmiňoval, že tam hodně talentovaných hráčů, kteří prostě vypadají nadějně, že třeba budou prostě hrát split 2 a pak třeba se můžou řadit k té špičce nebo k těm lepším u nás, ale je náročný poskládat sestavu, která nemá nějakého veterána a nebo aspoň někoho zkušenějšího, protože jo, mít talentovaný hráč je super, ale když prostě dáš dohromady 5 talentovaných hráčů, kteří pak prostě nejsou schopní fungovat na té jedné stránce, mít tu souhru a ta chemie tam není úplně nejlepší, tak je to pak hodně náročný a to je právě naopak něco, co se ING dost podařilo. Je to tak, uvidíme, co nám dneska zahraje Staník. Přeci jenom Staník je pro mě největší otazníček. Náš první oficiální Yasuo Yone-main v lize, který se prezentuje, takže opravdu hraje jenom tyhle ty dva čempy. Ještě jsme ho viděli teďka hrát něco, on hraje takový Galia fakt zajímavý speciální věci. Já nikdy nevím, co od něj úplně čekat, promiň. Galia hrál, jestli se nepletu. Jo. Myslím, že jo, což je teda... No, to mi teda jako nevychází hodně. Ale možná ne. Tak já nechci teďka kecat, ale jo, Yasuo Yone, jsou to tady tyhle speciální picky, mám pocit, že i Kasa Denban proti němu některý hry byl,
Takže tady zkrátka opravdu tyhle spice věci, co má tady Staník. A když se vrátíme na chvilku k tomu patchi, Immortal Shield Bow dostal další buffy. A jo, jako nějakou radost mají z toho možná Marksmeni, protože se Riot snaží posunout pryč ten Gale Force a třeba dostat do popředí ten Shield Bow, který staví jenom Samira. Ale problém je ten, když buffuješ item na jednu kasu, tak se kolikrát stane, že někde jinde se to tak trošku vymkne. A já bych řekl, že zrovna z tohohle buffu na ten item má Staník docela radost. Je to pravda, bonusový attack damage, bonusový attack speed, pokud se nepletu. A to všechno v itemu, který stejně Yone velmi často s Yasuem stavěli. A je pravda, že v moment, kdy Gale Force měl jenom 60 vteřin cooldown, tak velmi častý build byl právě pro Gale Force, protože to byl tak blbůzdorný build, to byl úžasný. Ty jsi v podstatě měl jenom boty Gale Force, dal jsi Ečko a vystřelil ses dopředu a mohl z každého auto atakovat. Nemusel jsi už ani používat ty Kvéčka, nemusel jsi už ani nic trefovat, jenom dostávat za zabila ten Gale Force a ty basic ataky. Což bylo skvělý, teď už dostal nerf, takže to většinou není tak populární. Raději lidi jdou pro ten Immortal Shield Bow, který je teďka bufflej a který ti dá tu jistotu, že nedostaneš one shot, většinou teda. A že v tom fightu zvládneš něco udělat. Kromě toho ten item dává lifesteal, což jako co víc chceš pro Yasuo Yoneho, než item, který dává critical, attack speed, attack damage, lifesteal a bublinu. To je prostě... podle mě ten item není pro Marksmeny, to je jenom Marksmeny abusují item, který je pro Yasuo. Jako. A je to právě hezký příklad té Samery, protože Samera je, není úplně marksman, to je prostě takový dajující midrange bruiser, který tam všechny seseká. A proto je tohle jediný marksman, na kterýho se ten shield blow staví. A Staník, pokud nám dneska ukáže Yone nebo Yasuo, vůbec bych se nadíval, kdyby jeden z těch šampionů šli do banu, spíš asi ten Yone, protože ten bych řekl, že i celkově, co vídáme na světové kompetitivní scéně, tak občas nějaký ten Yone se nám tam blízkne. Yasuo, to je spíš asi jako counterpick potenciální, může pořád fungovat, ale Yone si myslím, že co se týče toho kompetitivního kitu, tak asi hlavní rozdíl, co je tam oproti Yasuovi, že Yone nemusí čekat na ten knock-up, ať už od nějakého spoluhráče, a nebo v případě, nebo že se musí nastakovat to tornádo, když hraješ Yasuo, ale Yone prostě jenom vylutí, až on je tam zřeže a má do toho aj tu svou soul unbound, se kterou se může pustit dopředu. A na rozdíl od Yasua, který prostě jenom bruslí někde vevnitř a skáče přes ty čampy nepřátelský, tak Yone, ten tam prostě vlítne, všechny se zřeže a pak ho to vytáhne zpátky. Mně to osobně přijde jako docela blbost ten spell a je to neskutečně silný a když to ten hráč umí správně utilizovat, tak je proti tomu hodně nepříjemný hrát. To rozhodně. Nevýhody to má taky svoje, přece jenom ultimátka od Yoneho se dá relativně v klidu dodžnout flashem nebo nějakým úskokem, většinou spíš teda flashem, protože než si všimneš, že to kástí, tak už nemáš za stolik času. A zatímco, když ti flashne Alistar na hlavu, jo, tak nebo dostaneš jakýkoliv jiný knock-up a z Fog of War vyskočí z lesa někde ten Yasuo s tím mečem, že jo, ti nad hlavu, tak tam se tohleto těžko obehrává a pak se ten Yasuo jako nedá moc... Samozřejmě můžeš flashovat už ten knock-up, jo, ale rozumíme si, že vlastně Yasuo má tu výhodu, že může spolíhat na někoho jiného a na ten delivery, zatímco Yone spolíhá v tomhletom hledisku hlavně sám na sebe a na to, že on to musí zvládnout trefit, že on se na tebe musí zvládnout dostat. Yasuo taky, pokud vím, tak má trošku silnější ty počáteční levely. Yone je v tom bezpečnější, on má víc safe linku, blbě se counterpikuje, blbě se hledá champion, který by Yoneho vyloženě zničil, nebo obehrál, nebo zabil, on všechno ufarmí přes ten Fiend Footwork a tak dále, ale ta síla přichází o něco málo pomalej, minimálně na tu 1v1. On má takzvaný Berserker Power Spike, to znamená, až s itemem za 11 teprve začíná dávat damage, a zatímco Yasuo už při Doran Bladeu, že jo, samozřejmě. Ale ty slabé stránky vesměs jsou velmi podobné. Oba dva ty piky se dají trestat, když vyběhnou agresivně, tak se dají ganknout. Yoneho Ečko ti dává přesnou informaci, kam se Yone vrátí, jenom nevíš přesně kdy, pokud se rozhodne na to hrát. To znamená, že oba ty piky jsou furt riskantní a oba ty piky se dají velmi snadno zabít i ve fightu, pokud dostanou jakýkoliv crowd control, což je zrovna něco, co věřím, že ING budou vědět. Otázka teda je, kde je Staník? Staník. Já tady o něm mluvím 20 minut, vraťte mi Staníka! Staník pečoval, ale nedopečoval. A já jsem se tím myslel, že Ryzen nastupuje za někoho jinýho, ale nebude Yone, nebude Yasuo. Já jsem smutnej, Petě je taky smutnej. A já jsem chtěl nějakou pořádnou akci na midlane, tak snad tam Glatch aspoň vytáhne nějaký pořádný pick, co se tam pustí dovnitř a všechny tam zřeže. Ale tady... Máme Yasuo main na vlize a on nehraje. To je špatný, no. To je zkažený celý odpoledne. Zkažený celý večer. Staník si dá pauzičku, to jsou ti klienti, to je to pečování.
no, co se dá dělat? Inside Games ti jdou s barama na takový ty nejcotravný čampy, co na botlane máme. A v podobě Karmy a Seraphine, když Karma, stejně jako Seraphine, můžu se klidně hrát na medu, ale to jsme zatím u nás Lize úplně vidět nemohli. Hráči preferují tady tyhle peky brát s ním na botlane. A mířený ban proti Dinrokovi na Elise, jeho velice oblíbený pick, a i přesto, že dostala nerfy v tom posledním patchi, za mě překvapivě, podobně jako ten Skarner, co stane v budoucnu, tak pořád Inside Games respektují, že když někdo nějakýho čempa má hodně nahranýho, tak je tam riziko, že se zkrátka utrhne ze řetězu. Pořád předpokládám, že by v tomhle případě ING mohli pikovat trošku benevolentněji, vědomi si toho, že jsou tým v postavení, který nejspíš tady by měl zvítězit. Papírově jsou i ne slabším týmem, takže je možný, že uvidíme něco agresivnějšího z jejich strany, ale ten první pick na Zixe moc nevypadá jako zrovna nejagresivnější champion, který jsem kdy viděl. Na druhou stranu rychle to finishuje hry, když na to přijde a rychle to bere objektivy. V kombinaci s Gracem tam máš nějaký damage a carry championa do jungle. Takže Zix, který předpokládám, že půjde na botlane, protože to je něco, co Mazur rád hraje. On i Major D právě v rozhovoru říkal, že ho štve, že mu Mazur bere jeho čampy, třeba Soraku nebo Seraphine. A Zix je samozřejmě něco, co taky je v repertoáru. Tohle Marksmana během zimního splitu si už nám nějakýho Zixe zahrál. Nevím, jestli je to úplně flex pick na midlane, nemyslím si, že do fulka uvidíme na Zixovi. Takže tohle bych řekl, že 100% půjde na botlane pro Inside Games. Jiné je Qualys, nakonec volí Skarnera do jungle, společně se Setem, kde se ještě drží ten flexpick, Maestro nám už jednou Seta ukázal, nahrál 6 unikátních šampionů, stejně jako jeho Marksman. Takže druhý set pro supporta týmu Jiné, Inside Games, ti teďka pikou Kamil a tohle se mě líbí. Piknout Kamil na ten třetí pick na red side a teďka můžu vybanovat ty nepříjemný counterpicky na top lane. Tady Lucian. To plain Lucian, to je otázka, jestli z toho by měli opravdu být strach, já si myslím, že asi úplně ne. A nepříjemný counterpicky, a co ti myslíme? Myslíme tím Renekton'a, myslíme tím Gragas'e, myslíme tím Aatrox'e, asi ne. Jaxa teoreticky, kdyby to Drago hrál. Teoreticky, klidně spíš asi takovýhle champion než Lucian, se kterým si myslím, že se Kamil umí od určitýho levelu relativně snadno vypořádat. A tohle byl teda ban, zejména asi na midlane, protože přeci jenom Glutch je, pokud se nepletu, Marksman, jo. Že ano. Glutch je Marksman. Když se dá předpokládat, že bude mít tendence hrát něco takového na midlane, anebo Vladimíra, že jo, protože každý autofilnutej midlaner hraje Vladimíra, jelikož tam nemáš skillshot, který nemůžeš natrefit. Takže mířený ban na Glutche, dává to smysl, protože když už jít pro nějakýho midaře, tak proč nedržet samozřejmě toho svého komfortu, toho, co hraje Glutch normálně na botlane. Mezi Marksmany ještě uvidíme, jak se to poskládá, protože jak Ryzen, tak Maestro jsou support hráči, aspoň podle toho draftu to vypadá, takže Ryzen bude hrát toho Marksmana, který zastupuje Staníka, jenom připomínám coach Inaya Qualys. Inside Games, pick Zig se tady spárují s Leonou, takže hromada poškození na botlane. A když se podaří Major Deemu někoho locknout na jednom místě, tak ten damage, co tam může vysvětlat Mazur, to může být dost brutální. Ale na druhou stranu je to dost taková agresivní kombinace, kterou bych úplně asi nečekal se Zixem. Takže jsem zvědavý, jak tahle dvojka bude fungovat, anebo naopak, jestli to třeba bude Major D, který bude všude lítat po mapě a jenom nechá Mazura na botu, aby se v klidu clearoval vlny z dálky. Kdo by to byl čekal, autofilnutej midlaner a hraje nám Marksmana na midu. Evidentně Lucian teda neprojde, takže nejspíš Tristana. No. Druhý Traven na midu? V Master Sense? Jasný, let's go. Ale je to na blind pick, takže jako bacha, co tady Deflok vytáhne. Protože jako Draven pick, to je neskutečně riskantní. To bude scéna na midu. Nakonec Rumble. Oni mají flex pick. Dobře. Já jsem čekal, že Defog pickne něco, co se tapne gengy na Glutche, pokud je to teda ten Draven na midlane. Jako nevím ještě, co tam vytvoří ne, s těma pickama, protože se snažím nějak jako si v tom udělat pořádek, ale moc se mě to nedaří, takže uvidíme, až jiné poswapujou. Mají čas samozřejmě do 20 vteřin na ty poslední swapy a pak už jasně budeme vědět, kdo kam půjde. Ale zatím to teda vypadá, že Glutch bude hrát midlane Dravena, podobně jako Omon, tomu to vyšlo, ale měl v týmu Seraphine na Janu. Nevím, jak moc může být Draven úspěšný tuhle hru, protože aspoň si může Glutch oddechnout. Já jsem čekal, že právě Deflok pikne něco, co se tapne ty gengy na midlane, ale Rumble
asi není něco vyloženě, co toho Dravena potrestá, ale zase něco, co ho může podle mě v pohodě pak zapušovávat, jakmile Deflo koupí nějaký armor, a pak tady budeme mít roamujícího Defloka do topu, do botu, ready s equalizerem, to je přesně to, co mu sedí a svědčí, a tady tenhle playstyle, který jsme mohli vidět od Midaře Inside Games právě za Esuba Academy v druhé lize, v první splitu Hitpoint Challenges, tak je něco, čeho se stále drží a funguje mu to. Ano, je to tak. Double Marksman kompozice teda znovu založená hodně okolo AD damage, toho AP poškození tam není zrovna dvakrát moc a je potřeba teda počítat s tím, že soupeř bude itemizovat hodně do těch ninja tabis, že bude zneužívat těch armor rune, že zkrátka tu gold efficiency, že z ní vymačká úplný maximum, ať už jsou to prostě armguardy, ať už je to cokoliv, co je schopný dát jakýkoliv armor, tak prostě a damage do toho, nedej bože, tak je to úžasný. A ty jsi zmiňoval teda ten Riftmaker, je to úsměvné, protože jsme mluvili o tom, že nepřeje zrovna meta a ty nerfy Vladovi a že nepřeje moc Rumblovi a voilà, první hru se hraje Vlad a druhou hru se hraje a že si zrovna všichni vzpomenou, že tyhle čempy chtějí hrát v den, kdy dostanou nerf, jako to je takový hrozně zajímavý teda. Ale jo, proč ne, pokud je to víceméně pořád safe pick, a Rumble neustále může pushovat, má obrovský štít, je mobilní, a získává prio, nedá se moc jako pokazit, jedna ve jednička v tradech, prostě buď ten damage máš nebo nemáš, tam to není jako, musíš hrát okolo pasivky, takže musíš být jako Rumble hráč, musíš vědět, jak to funguje, ale jinak vlastně jdeš furt dopředu a buď máš itemy na to, abys dával damage nebo nemáš, tam je to jako v tomhle jednoduchý. A to se mi líbí, protože to celý dává smysl. Je to teda Deflokův jako speciální pick a evidentně mu je jedno, jestli má nerf nebo nemá nerf, prostě on to hrát bude. No a co teda Glutch vytvoří s Dravenem na midu, jestli se nechal inspirovat tím, že viděl, že už jeden tým s tím vyhrál, já si upřímně myslím, že jsou lepší marksmeni, který se dají picknout na mid, ale zrovna jako do Rambla mi to připadá dost OK, protože za Tristanu bych měl strach skočit Ramblovi na hlavu, ale ten Draven by měl být pořád relativně safe. Jo, já si myslím, že by to mohlo v pohodě fungovat, hlavně o co jsem se právě bál, že by tam byl nějaký ten velký gang setup, protože Draven samozřejmě je mobilní a bude hrát asi hodně agresivně, jako jak jinak, že jo. Když už jsi Draven hráč, tak prostě jdeš dopředu, chceš zřezat toho svého oponenta. Takže Glutch díky tomu ani nemusí jít třeba pro Clans, protože Inside Games, kromě té Solar Flare, co má Major D, tak tam není v podstatě spell, který můžeš cleansnout, a čeho by ses jako Marksman na midlane obával, dokonce i Conqueror. Takže hodně scalingu pro Glutche, já bych klidně říkal Hail of Blades na té midlane, na ty první levely by si díky tomu Glutch mohl urvat nějakou tu výhodu, samozřejmě rychle tam vysypete sekary s touhle runou, ale tady Conqueror je volba. No, Midaře týmu Inae. No a Mazur společně s Majorem Dým už tam berou ten první Crystal Spire od Inroka v té řece. Mám pocit, že je to za to jenom pár goldíků, ale to je jenom taková drobnůmská, ale samozřejmě něco, co se taky průběžně musí sledovat, protože Skarnerovi tyho Spire dodávají neskutečně moc síly a když Dinrock zvládne fightit třeba v early game na tom svým Spyru, tak má opravdu víc počku, je fakt dost silnější. Tak jo, po co k nám začne? Ve spodní straně stejně jako Dinrock a budou clearovat směrem do toho vrchu, předpokládám, že Dinrock pojede full clear. To už tak Skarner většinou chce využít toho, jak rychle clearuje. Grace ne nutně musí full clear, ale vypadá to, že ho velmi pravděpodobně zvolí taky. A první gang, který očekávám, že přijde, buď to nepřijde žádnej a bude se skrimovat v jungle o kraba, což upřímně ani nevím, kdo vyhraje v early, ale možná dokonce i Dinrock by mohl. Protože on bude dost rychle, aby doběhl Graves asi. Když těžko říct, je tam face rush, To asi hádáme, uvidíme sami, ale budou pathovat oba dva do horního kraba, takže nějaký mecheche tam bude určitě. A abych se nedělal, kdyby prostě hnedka pocok, jakmile to půjde nalítl na ten mid a zkusil chytit Glutche, což bude těžký, protože oni spolu nemají crowd control, Deflok a pocok, jenom slowy a to nestačí podle mě na Dravena. No právě, to už by třeba musel být Emperor po levelu 6, to je něco, co já bych rád viděl, pokud se třeba Emperorovi podaří získat kontrolu nad linkou, tak roam na mid lane. Když naletíš Drainovi na hlavu, použiješ Hextech Ultimatum za Kamil, tak to Glutch úplně odpověď nebude mít, ještě do toho tam samozřejmě bude položený ten kobereček a třeba z dálky ještě vykástí pocok svou collateral damage, takže za případně nějakýho roamu, ať už od Emperora nebo od Majora D, tak by se ten Draven dál potrestat, ale na to si budeme muset ještě počkat, tyhle roamy se nedějou úplně přímo na začátku hry, spíš až později, kolem té páté, šesté minuty, supporti klidně trošku samozřejmě dřív. Pokud Major D nechá Mazura
jak jsem předtím zmiňoval, clearovat na té botlane. Tak třeba najde nějaký okýnko na to, aby potrsal Glače, ten zatím pušoval, šel pro brzký recall, jedna control warda a do toho Doran's Blade, takže velká investice do té early game a Glač nám tímhle jasně říká, že si chce vybudovat nějakou výhodu v lince, protože jinak by si ty dva Doran's Blade nekupoval. Kompletní clear teda pro Dendroka, bez snahy o to kontestit toho kraba. Podsok je na tom velmi dobře. Nejenom, že stihl zajistit level, čili vyklírovat si v podstatě téměř celou jungle a získat i tu kontrolu horní strany, kde má Kamil, což je bez pochyby jedna z win kondicí týmu ING. A bude tam navíc poblíž, aby případně zkusili gank po těch kradzích, který ještě musí teda sfarmit. Zatímco Dinrock, ten bude teda evidentně tancovat okolo botlinky, kde, ale upřímně nevím, jestli mám čekat vůbec nějaký mecheche, protože Mazur hraje Ziggse. A jestli je něco Ziggs, tak kromě teda něčeho, co bere rychle věže, tak je to gigantická nuda. Jakože giganuda, to fakt neexistuje snad nudnějšího čempiona, proti kterému můžeš hrát, a otravnějšího čempiona. Mazur se téměř nedá ganknout, díky schopnosti se odpálit do bezpečí, díky obrovskému range je schopný buď to poukovat, anebo neustále pušovat linku. Já si myslím, že pro Dinroka je v podstatě botlane téměř negenknutelná, pokud Rasen prostě nenaflashuje dopředu. Což jakoby teoreticky mohl, protože z té bude mít Hexflash. Jo, jako klidně by to jiná mohli zkusit. Dinroka pobíjíš, stejně taky pocok, jenom nutno zmínit, že Rázen společně s Maestrem hrajou tu Fasting, nebo Starving Senu, kdy nechává ta se nafarmit svého supporta, i když je to takový divný, protože tady máme dva support hráče, ale zkrátka nefarmí ten Marksman šampion teďka, ale farmí ten, co se typicky hraje na support pozici, takže Rázen bude mít docela slušný pak nákupy pro sebe, tohle je kombinace, kterou jsme mohli typicky vydat s Tam Kenchem, a tentokrát to tedy bude Rázen, který bude mít trošku víc penízků než běžný set support. No, on na něj evidentně se nesnaží stavět a itemizovat a buildit ty runy jako support. Přece jenom vidíme Fleet Footwork, což není úplně nejtradičnější runa na supporta, obzvláště ne na support seta, který chce mít většinou face rush, aby mohl využít toho movement speedu na maximum. Pak je také otázka, jestli vůbec hraje třeba Hex Flash, protože je velmi pravděpodobný, že secondary runy může mít klidně Revenous Huntera nebo Bone Plating, nebo chápeš? Jo. Cokoliv, co mu pomůže víc v té carry pozici, než jenom stát v keři a castit Hex Flash, když zatím musí farmit. Naštěstí pro ně, ale ta botlinka stále vyhrává. Nákup na Merkurky jako první. To znamená, že chceme máčknout maximum a tady vidíš, jaká je aktuálně meta na botlane. Zatímco Kerryčko si rushnulo Merkurky, tak support si koupil pickaxe. To je otočený prostě na hlavu, na ruby. Tady tyhle nákupy díle šampona na botlane a tady je ten roam na midlane. Glač flash dopředu dokonce. No a Glač se rozhodl zatím neflashovat, jde dost pozdě, ale zvládl to přežít. Damage tam nebylo dost a tady naportil Ryzen, ten se snaží aspoň najít nějaký counterplay na Majora Lee, ten má v zádech Mazura, flash dopředu a Ryzen sebere tenhle ten kill. Chaseuje Mazura dál, ale ten už bude v bezpečí, navíc má pořád svůj flash a Dinrock není schopnej podpořit tuhle akci. Krásná práce od Inaya, dobrý counter teleport. Tohle bylo přesně to, co Inside Games chybí. Major D sice flashne na Glače, který nemá jak se z toho CC dostat, ale Glač byl kousek před svou věží. A s tím, že ani Pocok, ani Deflok nemají žádný CC, tak sice zvládli ubrat Glačovi zhruba na půlku životu, ale jakmile skončilo to CC od Major Dio, tak Glač jenom flashil pod věž a najednou to byl Major D, který byl bez flashe příliš vytažený na té midlane, potrestal to Ryzen tím dobrým teleportem. A tohle IG úplně podídali a škoda. Nebyl tam prostě ten CC lock. A nebyl tam ani damage, Deflok přeci jenom byl přehřátý a tím pádem nemohl pokračovat dál. A on tam házel ty harpony, protože, on mi to vysvětloval Roman nějak, když hodíš harponu a přehřeješ se, tak pak můžeš použít ještě jednu. Jo. Mimo jiné, on sebral kill, ale neměl zaplý kvéčko, takže tam byl vlastně damage jenom od Leony s Gravesem. A kdo by to byl čekal, damage od Leony s Gravesem nestačil, což já bych teda čekal, že ho vypnou okamžitě, že ho zabije sama i ta Leona v tuhle minutu, ale nestalo se tak. Mezitím nám ale padl někde, pokud se nepletu, solo kill pro Defloka na midlane. Takže Glač to teď musel malinko intnout a já teda nechci ukazovat prstem, ale podle mě je to kvůli tomu, že hraje proti Rumblovi a nekoupil si botu ze začátku za Dravena. Jo. A padl i solo kill na topu, když jsem dobře koukal. Hle, prostě equalizer, Deflok jde grillovat, trefiny harpony, flash. A ten auto tak z toho uvrhí to. Hezká práce od Defloka, tohle Glač hodně podcenil. Tam nebyla, to nebyla žádná věda, to bylo pro Defloka takzvaně just another way
Another day in the job, takzvaně. Mm. A jestli hraje Rambla často, jakože hraje evidentně, tak tohle je prostě to nejjednodušší, co může udělat, aby usmrtil soupeře, který není zvyklý na to poškození, který Rumble dává, protože na midu to prostě nehraje moc lidí. I když je to dost silné v některých situacích. No na druhou stranu, Clutch prostě má mít botu jako proti Rumblovi, co nejdřív. Když ten champion je založený jenom na tom, že za tebou běhá, nebo tě slouvuje, ať už přes Učko nebo přes Ečko, když nemáš botu, tak seš trouba prostě. Major společně s Pocokem hodně vyčkávají, tady je ten Equalizer. No a tentokrát dobrý dodge a ještě do konce. Přichází ten sidestep, přesto ale Deflock se bere další kill, takže tady nebyla potřeba pomalu ani Leona a trochu damage od Pocoka, ale Deflock to prostě sbírá, tohle je bohužel cena za Dravena na midlane. No najednou, když už nám přišly ty itemy, penetrační bodky do toho Blasting Wondka, samozřejmě Pocok má Noon Quiver, může to dokončit ten kill, s tím jsem collateral damage, tak ani nepotřebuješ, aby Major League trefil to své CC. Jednoduše položený kobereček, který doprovodil Glače do báze a líbí se mně, že Inside Games trestají toho Dravena na midlane, protože tohle by se určitě trestat mělo. Mazur musí jít naopak do flashe na botlane. Ten to avknul úzdě a Maestro to bohužel netrefil, protože očekával, že Mazur půjde dál. Chytře zahráno hodněji, navíc vypoukoval Maestra na polovinu, který musí tapnout Potion nebo čekat záru, až se dohýluje. Mazur díky tomu, že hraje Zixe, tak právě úplně v klidu může hrát 1v2 botlane a je mu jedno, kde Major D lítá. On vždycky odbrání věž a když bude nejhůř, tak tam prostě hodí Mega Inferno Bomb, nebo jak se to jmenuje. Odklíruje celou waveu, ani nemusí být u té věže. Major D se zatím snaží odchytit a zabavit Dindroka, ale tam to podle mě nikdo nesí a Deflock nemá účko. I když je tady Mazur, nějaký crowd control, co dokonce půjčí a vytáhne ho pryč. Mazur nemá svůj flash a nestíhne se odpálit. Mega Inferno Bomb směrem na Maestra, ale damage ještě není dost. Tak tohle byla dost tipná situace. Nejprve to vypadalo, že Dindrok je v problémech, ale Inside Games neměli úplně dost poškození, aby ho zvládli rychle zabít a pak jako Dindrok si říkal, počkej, oni vlastně nedávají damage, šoká jenom chytnou Mazura a vytáhnu ho za svým týmem. Ani nemusel požít tomu svůj flash, získal kill. Docela zadáčo. Tohle Inside Games. Krapet pokonili a tohle nebylo úplně chytrý. Dindrok správně zareagoval, uvědomil si, že nemusí jenom utíkat, ale že prostě si toho Zixe vytáhne, že to je free kill, že Mazurovi v tu chvíli nemá kdo pomoct a samozřejmě nemá jak se z té automátky dostat, což je velká síla Skarnera, dokud ještě Inside Games nenakoupí. Ty QSSK někde v midgame, tak je důležitý tohle Škorpiona využít, protože co Impale, tak to by měl být vždycky kill. Chudá Glač. Glač dostává další gank? Major D ani nemá level 6 a už vyhlíží další kill. Má Hex Flash? Nemá Hex Flash, má normální flash. Může to zkusit, no vybíhá to, ale je tam schovaný Dindrok. Přichází červený kobereček jak pro prezidenta. Glač odbíhá pryč a mám pocit, že tam blikla vize a že viděli Dindroka a že je to vlastně bait. Glač by tady jinak možná klidně i zemřel na celý kombo, ale Deflock nemá flash a Major D zatím necítil nějaký hard engage tam, což bylo ve výsledku správný rozhodnutí. Ono, jako, já to Klačovi fakt nezávidím, ono to není moc jako zábavný, tím bych začal, když dostává neustále gengy od dvou, od tří lidí a jako nepřichází od Inaje moc pomoci. Jako moc se toho neděje pro jejich midlanera. Na ostatní linky to jo, ale pro tu midlane nic moc. Souhlas. Dendro konce nám docela snaží vždycky najít ten counter gang, ale ten hlavní rozdíl na té botlane, protože Ryzen a Maestro ti jsou spíš na tom botu a to zrovna si myslím, že ten set by takovýhle fight na midlane mohl hodně ovlivnit a otočit. Prostě Major D, co tam najítne dopředu a kdyby tam někde číhal Ryzen, chytl by ho se svým showstopperem a hodil by ho třeba do Deflocka a Pocoka, tak si umím představit, že ten skirmish klidně můžu jiná vyhrát, takže za mě trošku škoda, že zatímco Major D roamuje, tak jiné jsou v podstatě zbytečně ve dvou na té botlane, protože oni nebudou dajovat Mazura za prvé, protože ten bude clearat z dálky a za druhé ani nejsou v nebezpečí oponenta tady, možná budeme dajovat Draga. Zrušená věžička, žebin, tohle je podle mě trošku moc. Drago ví, že se z tohohle nemá kdo dostat, bohužel pro ING, Major D, který přišel, I'm support, I'm helping, tak sebral ten kill pro sebe, což není úplně optimální, ale oni seberou i ty bláty a Drago se snažil ještě něco vymyslet, ale tady byl sám 1v3, zatímco Glaš doslova dává rundown proti Deflockovi a já se mu vůbec nedivím, protože už musí mít vztek za všechny ty gengy a za to všechno, co Deflock od svého týmu dostal, tak teďka dostal pořádnou čouru a Draven mu ukázal, co je to pravej, poctivý, nefalšovaný botlane rundown, jak ho Draven znám. Jo, Glaš to tam rozbíhá, to ani nemusí mít dokončený nějaký extra itemy, on toho dobře, že měl dost. Deflock to zkoušel otočit, ale
Nakonec musí do flashe, takže důležitý samozřejmě spány od Defolka, stejně jako se dá potrestat i ten Draven. Tak na druhou stranu, Defolk, když nemá flash, Dinrock má ready flash, má ready svůj Chilling Smite, stačí, aby tam prostě přijel za toho Skarnera, naspeedovaný, ještě s tím turbokem, tankem. Tentokrát bude Defolk muset hrát o dost obezřetněji a jo, to je asi to, o čem jsi mluvil, že i jiné by mohli vyvolat nějakou tu akci na midlane, ale zatím se jim nedaří úplně dovolit Glutchovi dělat to, co by on chtěl dělat, protože my vidíme, že Glutch má toho poškození dost, on může docela dobře zřezat Defolka, až na to, že to byl Inside Games, kteří líp trestali toho Dravena a úplně tam nepřišla ta odpověď on od Inae v podobě toho, že hele, pomůžeme Glutchovi, když už máme toho Dravena na midu, tak kolem toho budeme nějak hrát. Inside Games, kolem té midlane, zkrátka se jim dařilo vymýšlet ty situace lépe a Deflock už má postavený Night Harvester, to jsem ještě chtěl zmínit, tak my jsme se bavili o tom Riftmakeru. Tak zrovna Vladimír a Rumble mě nepřijdou úplně dobrý jumpové pro Riftmaker, protože mně přijde, že ti jsou prostě o poškození, že prostě Vlad flashne jen, chce všechny zřezat. A Rumble jako Omnivamp je fajn, ale pořád je to hlavně o tom, abys tam vysypal ten Equalizer, všechny ugriloval. Takže já když jsem začínal hrát Rumble v tom preseasonu, tak asi jsem byl největší fanoušek Night Harvesteru. Přijde mě na něho strašně super, ale se to mám radši než Rocker Belt, takže velice, docela typická volba je tomu pro Defolka a ani ho nemusí mrzet, že ten Riftmaker dostal nerfy. To je, se podíváme znovu ten dive na top lane, kde Emperor se podle mě brzo vymkne z kontrole za tu Camille. No a čína být docela nepříjemný. Tady ještě jednou ta situace, kdy Pocok ani nekástí Heralda a rovnou to riveuje, zatímco Emperor tankoval. A prostě přijde jenom moment, kdy hodí Hextech ultimatu. Tím v podstatě vyresetuje agro, stejně jako když Elise vyskočí do vzduchu, no a přebere to v klidu jungler. A pak přijde Major D a ten to vyžere. Jo, Major D se tam tak myhnul, zatímco usilovně tam je o to pača jungler, divali draga. A i to je problém pro Inae, protože Volibear do Camille, to je docela v pohodě matchup, Volibear má i chvíle, kde může na tu Camille začít tlačit, hlavně v té early game, protože má fakt hodně poškození a ne, že by Camille měl slabou early, ale pořád tenhle matchup se dá vyhrát za Volibear, ale naopak je to Emperor, který je úplně v pohodě, proti Dragovi vytvořil se nějakou menší výhodu, pak na něho začal tlačit, setupl jednoduchý dive a i když si Drago mohl myslet, že je v bezpečí, když má téměř plný životy a je to Volibear, který to docela zvydrží, tak to tak nebylo. Inside Games opět výborně trestají a celý je to založený na Majorovi Deem. Je to vždycky on, kdo odejde z té botlane, ať už je to trestání Glutche na medu a ať už je to divování nepřátelského topaře, tak Inside Games jsou na té mapě o dost víc proaktivní a za mě takhle se má hrát support. Ten prostě nesedí na botlane a v aktuální metě, ať už hraješ skoro jakýkoliv matchup, tak tím supportem vždycky můžeš vymyslet nějaký roam. Major D nám to prezentuje ukázkově. Mazur, ten zatím v klidu farmí z dálky, to je přesně ten důvod, proč byl ten Ziggs zvolený a proč se Major D vzal takhle silnýho roamujícího supporta a jiné, ti jako za mě moc AFkuje na tom botu. Prostě Ryzen má odejít z té botlane, nechat tam Mazura v jedna ve jedničce proti Maestrovi a prostě udělat to podobný jako Major D, najít nějakou odpověď, protože takhle to budou Inside Games, kteří budou dělat agresivní play za agresivním playem a jiné nebudou mít, jak na to odpovědět. To je pravda. Na druhou stranu můžeme oponovat v tom, že mít na botu Ziggse, který neustále jenom pushuje a vlastně přepušuje v early tu scénu, může ohrožovat pláty, není nic moc příjemný. A pokud jsi schopný více méně teda se zajistit o to, že ta botlane brutálně přeskejluje soupeře, protože zatímco soupeřící kompozice nemá tradičního marksmana, jenom Gravese, a ty máš scénu, která navíc nebere peníze, protože ty peníze přijímá mezi tím set, který v podstatě se bude považovat za plnohodnotného bruisera, tak to taky není úplně od věci. Ta kompozice u Inae může v jeden určitý moment fungovat fakt skvěle. A včera jsem viděl Senu, která měla 900 AD, 100% critical a 850 range. Takže já z toho mám docela flashbacky, jako když pak vidím, že někdo pikne Senu a jenom se modlím, že jejich soupeři neuvidí to, co jsem včera viděl já třeba. No, tak my jdeme zpátky do hry. Bude to další akce, Emperor, dokončený Divine Thunder, do toho Tiamat. Obrovská výhoda, kterou má top laner týmu Inside Games na botlane, už se tady jíbe Dinrock. Stejně jako s Glutchem, ti číhají. V tom tribuši Impale je ready, Flash je ready, to je ten hlavní způsob, jak otevřít fight pro jiné. Případně to může jít i Ryzen, který naflashuje a někoho pohodí svým showstopem. Drak tady úplně není, takže zatím tady není pořádný objektiv, o který můžou úplně jiné bojovat, maximálně nějaká z těch věží, ale
tentokrát si to Inside Games pohlídali. Tady tenhle sneaky camp Trajbuše, zatímco Emperor dál vyhrává trady a tlačí na draga. Ta Camille bude velkou hrozbou, hlavně jak Emperor nabe dva itemy. A nejvtipnější je, že to ještě nemá ani žádný lifesteal. To je prostě zatím jenom Camille, která spolíhá na to, že má prostě víc poškození než soupeř. Ne, nervěš. Všechny ty itemy, který on má. Ale pravda je taková, že v moment, kdy přijde Revenous Hydra, předpokládám, že přijde Revenous, neměla by, tak to bude teprve mecheche. V kombinaci s tím Grasp of Undyingem a s tím Divine Sundererem, tak to bych fakt jako nechtěl být na tom topu. A hlavně draguje míle daleko od jakýhokoliv itemu, který by mu pomohl neinkasovat to poškození. Může být rád, že preventivně koupil Bramble Vestu a že soupeř ještě pořád tu Revenous Hydru nemá. No, to je strašně nepříjemný a ten split push, ta síla té sidelane, kterou pak Inside Games budou mít, může být opravdu něco, na co jiná těžko budu nacházet odpověď. Je tam samozřejmě Dinrock, který z Karnary je velice dobrý šampion na trestání sidelinek, když se Emperorem trošku vytáhne, tak tam přijde právě ten Impale a dokud nemáš QSS, tak to prostě neobehraješ. A zatím to tady vypadá na tu Revenous Hydru. Emperor by mohl hrát i Titanic s tímhle buildem, to je něco, co jsem viděl, je to docela prasárna. Divine Thunderer, Titanic Hydra a Starax Gage. Máš dodáte mě dost poškození, ale zároveň za tu Camille Line už jsi brutálně tanky a můžeš úplně v pohodě engageovat. Ale pokud bude volit Emperor tu Revenous Hydru, tak to bude znamenat, že spíš to bude ten split push, spíš to bude ten lifesteal, který je extrémně užitečný. Na té sidelance můžeš neustále clearovat nepřátelský jungle campy, vždycky se dohýluješ na full a i trade, který třeba prohraješ, tak ve výsledku je pro tebe dobrý, protože Drago ten ve svým buildu sustain nebude mít a proto skrz tu sidelane určitě Inside Games budou chtít hrát, jinak chillujou, vzali Heralda a jsou v dost pohodlným 4000 goldovým vedení. Jinak ti se aspoň vzali ty dva draky a třeba by si mohl získat tu soul. Se strašně líbí, když se bavíme o tom Divine Sundereru. To je item, který v podstatě ten a Stridebreaker nám nahrazují Trinity Force pro některý tanky a bruisery. A je třeba strašně vtipný v Koreji a v Číně, je teďka populární hlavně v Koreji, se nám vrací Irelia na midlane. Zaregistroval jsi to? Viděl jsi nějaký hry? Jenom trošku. Já jsem viděl hodně roku s Goldrinkerem. Ale... Jo. A jenom, že Goldrinker teďka dostal nerf, takže v podstatě Trinity Force byla nahrazena Goldrinkerem, který hrál každá Irelia, protože prostě Triforce už nikdo nekupuje těch hráčů. Někdo z nich zkouší Stridebreaker, ale vlastně je to takový jako roztočení kolo štěstí, protože každý Bruiser teďka staví každou hru. Velký equalizer. Tady teďka tenhle engage, protože tohle vypadá dost dobře a Maestro umírá jako první jenom na jeden basic attack od Emperora, který použil hookshot. Dostává Impel, ještě pořád má Extech Ultimatumu, zavírá hlače a zvládá flashnout přeseď. Za ním jde Dragon, tam dostává nějaký štít, ale tohle bude čistka, kterou udělá tým ING, který se jenom převalí přes soupeřící tým. Skvěle, položený equalizera, Deflock moc dobře věděl, že tohle dotáhne ING k vítězství. Deflock okamžitě přečetl tuhle situaci, iné se tam nalajnovaly jako nějaký kachničky, co přebíhají nějakou silnic, ale místo toho, aby je přijelo auto, tak na ně přiletěl červený koberec. No tohle byl výborně otevřený fight od midaře týmu Inside Games, Mazur, ten ještě nahajtuje hodně tu midlane věž a ještě tam zvládne vykástit ten Satchel Charge, takže nejen ten drak, nejen Ace, další globální goldy do kasečky Inside Games, ti jsou najednou napřed 7000 goldů. A zatím to vypadá, že Inside Games se zkrátka nebudou zastavovat. Podívejte se ještě jednou na tu parádu, jak si v klidu Deflock počkal a zkontrol Vardy, když věděl, že ho nikdo netuší. To tam pošle a forsuje hnedka trojici flashů, tuším? Out of nowhere. No a to byla voda na mlín. To byla voda na mlín pro Camille, která jenom přiskočí. Jedním basicem sebere kill, ultimátkou uzavře glače a pak ještě zvládne flashnout. Tím získá hrozně moc času a forsne další samonery, který používá zbytek iné a ti přesto zemřou. Inside Games dál tlačí na své oponenty. Obrovský power spike začínají přicházet, void stávka pro Defolka. Takže jestli vám přišlo, že v minulém fightu náhodou měl málo poškození, tak ho teď ještě bude mít ještě víc. Do toho pocok má QSS, takže tohle už nemůže být cíl pro den roka a za mě velká škoda. A tady i docela vidíme, co je takový trošku, jak jsme se bavili o těch junglerech, tak vzhledem k tomu, že Dinrock nezvládla power farmit tak rychle jako pocok, tak on to musí dorovnat těma gengama. Ale co si budem, za mě prostě pocok gangoval líp,
než Dinrock. Udělal to na té mapě víc o dost. A zároveň zvládl vyfarmit ještě ty kempy, takže teďka je to prostě Dinrock, který našel snad jeden dobrý impale za 20 minut, co hraje Skarnera. Najednou začnou přicházet QSS a za chvíli to bude Flame Horizon v té jungle. Pocok je neskutečně napřed a asi nic jiného bych ani od junglera Inside Games nečekal, protože Pocok má zkrátka výborný split. Je to tak. Já jsem se tak krásně zakecel o itemech, až nám málem unikl naprosto perfektně a čistý fight od ING, který by mohl vyeskalovat klidně v Barona. A jenom jsem chtěl říct, proč jsem předtím mluvil o těch itemech. Jirolka je to jako ukázkou, ale vztahuje se to v podstatě na všechny čempy. Teďka vlastně nikdo pořádně neví, jaký jsou dobrý itemy, protože ty nerfy jsou ještě čerství. A vlastně nikdo pořádně neví, co jak funguje. A tak když se podíváš třeba na match history některých čempionů, jako je Irelie, jako já nevím, Jax a tak dále, tak můžeš vidět, že každou hru staví každý úplně jiný itemy. A tady můžeš vidět třeba hráče, který takový BDD třeba, že jo, korejský midlaner, někteří znáte, tak třeba hraje Irelie s Immortal Shield Bow do kritikálu teďka. Okay. A tak jo, prostě zkrátka někdy. Nikdo neví, co má teďka stavět a všichni experimentují. Je to docela vtipný, takže kdybyste měli nějaký dobrý tip na build, klidně nám dejte vědět. Kolo štěstí. No ale Inside Games ty otevírají fight. A zase úzký choke point, ve kterým se hraje proti Zixovi a ve kterým se hraje proti Rumblovi. To by nemělo fungovat, ale jeden kill sebral Gladž díky dobré pozici za zdí. Teďka Dinrock má co dělat, aby utekl, ale skáče přímo naproti Emperorovi. Emperor si tam vzadu hraje na řezní. Gladž mu nedává damage. Neutíkají. Ty jatka, Emperor úplně v klidu. Může čistit ty killy ze zadu. Nikdo si ho nevšímá, každý ho ignoruje. To je Camille s dvěma itemama, které si nikdo nevšimne. Emperor to tam nařezal stejně jako Pocok. Chudák Gladž, on se tam rozbil do dvojice hráčů. Chtěl sejmout Pocoka. Sice ten Draven má jenom tu Gale Force a rozestavený další item. Ale Pocok nedostává žádný damage, on se healoval dokonce z Gladže, protože měl nastakovaný grid, hromada armoru z toho a samozřejmě Immortal Shield Bow nabuffonej. Nejspíš velice silný Mythic aktuálně. No, Inside Games kolí Barona, hleda, že by Malastro ještě našel nějaký steal, ale to asi nehrozí. Tohle si Pocok pojistil. Další vyhraný fight pro Inside Games. Další goldy navíc na jejich účet. To je rovnou 10 litrů navíc. Pocok dokončí svůj druhý item a tady horko těžko budu hledat něco, co by ne, mohlo dostat zpátky do hry. Pořád, když se na nazbírá hodně duší, tak třeba, ale zkrátka to nevypadá moc dobře pro jiné. Ulala, to velký špatný, to bylo tedy velký špatný a nedá se svítit. Budu se s tím muset vypořádat, ale ignorovat takhle Emperora, celou dobu vidíte, jak do něj ještě flashujou, PO ignorujou, ani si ho nevšimli. On prostě ti zabije scénu, která je v tenhle ten moment stěžení, aby v tom fightu byla, aby přežila aspoň chvilku. A hodně životu mu zbylo. A evidentně mu to úplně boost jako celýmu týmu. Maestro znovu vyzouněnej pryč, znovu nemůže přes tu Rumble Ultimate, která je neviditelná. Maestro zemřel v podstatě jenom na to účko. Nevím, jestli byla neviditelná, jestli měl bugnutý, teďka tankuje Drago. Ultimátko od Zixe, který je zadu. Mega Inferno bomb byla použita, Mazur tam hodí jenom ještě jednu bombičku a je v pohodě, zatímco Gladž se snaží zabít Pocoka, ale Pocok má větší lifesteal než on má damage. Teďka sebrali Impale a mají Deflocka, ten má ale zonu a tím pádem někdo by měl podržet věž a Deflock může zkusit utíct. Tohle to vyjde a naštěstí pro jiná je navíc ten kill, bere Maestro. Pocok je neskutečný monstrum za svýho Gravese a tenhle pick v kombinaci s tím, že jiné mají příliš moc toho fyzického poškození, tak nejenom, že Pocok postavil samozřejmě ty plated steel caps, tak ten grid, ta hromada armoru, a teďka si to dobře pamatuju, tak když to Pocok dostakuje, tak je tam nějak 80 armoru, nebo nějak tak, a on je za to Grace nesmrtelný, on si může dělat úplně cokoliv se mu zachce, a ani mu nehrozí ten Impale, protože na to má QSS, Pocok na Graceovi, smurfí Flame Horizon v jungli, neboli 100 CS napřed, level 15 proti levelu 11, to je brutální jungle div. Pocok tady dává naprostou školu Dinrockovi a Inside Games zatím s sebevědomou a docela klidnou hrou, i přesto, že vedou 10 000, tak Inside Games si ty situace volí docela opatrně a nepouští se do žádné blbosti většinou. Velmi sympatická hra od ING a teďka se obávám, že už jenom pár minut, než se jim podaří probojovat do nepřátelské báze
a dostat se na Nexus, protože jiná je nejvíc itemů má set a Draven, ale nemyslím si, že Glutch a Ryzen zvládnou zachránit tu hru. No, jako musím říct, že mám pocit, že iná hrajou přesně do win kondice svého soupeře. A protože bojujou v úzkých koridorech v jungli proti Ziggsovi s Rumblem, což už jsem zmiňoval několikrát, a to ani nezmiňuji Graves se s Leonou, jo. A to jsou přesně ty místa, kde excelujou tyto hrdinové v těch fightech, protože nemáš jak dodžovat Equalizer, protože se nevyhneš té bombě. A pokud jo, tak, že se stáhneš, nemůžeš to obejít prostě. Buď to schytáš, nebo jdeš zpátky. A to dělá třeba Maestro, a proto Maestro není ve fightu, on se musí splitnout od svýho týmu, vyzouněn tím Equalizerem, a pak na něj skočí Kamil jako assassin v podstatě, když je sám. Hrál jsem teďka hledá nějaký sympatický engage, ale nenachází téměř nic. Nakonec bych chtěl chytit aspoň Major Rady, ale umře ještě dřív, než cokoliv vykástí, a Impale použit jenom na kliknutí od Pocoka v podstatě. Pocok to vypadá, kdyby hrál hledání min. Tak jenom něco naklikává a všichni kolem něj vybuchujou a Pocok to farmí úplně zdarma. Dva lifesteal itemy, QSS Ninja Táby, come on. Tady není šance cokoliv udělat, tak Glutch jako poslední přeživší jenom může pozorovat, jak má Pocok opravdu doslova větší lifesteal než on damage. Sleduj to. To byly tři hity do Pocoka. Zhodil mu štít. Pocok je GG well played, ING prostě stompli svýho soupeře. A jo, naprosto bez konkurence, čistý a nefalšovaný přejezd od ING. Se skoro 5-1 seďka posunuli na 6-1. Iné, ti bohužel ani proti silným ING ještě nenašli výhru. A co dodat k téhle hře, dost šlo vidět to, co my jsme nastolili během toho draftu a před začátkem té samotné hry, že Inside Games, že ta týmová hra je prostě dobrá a jiná individuálně zase byly tam nějaký solidní play na midlane, Glutch, jo, párkrát tam našel dobrý trade, na té botlane drželi se z takové zase souly, ale pak to, jak roamuje Major League po mapě a to, jak moc víc ovlivnilo Pocok tu hru než Dinrock, tady prostě v téhle hře jungle a support pozice obrovský rozdíl v tom vlivu na tu hru. A to je z velké části to, co posunulo. Pak ty lanery, jak Midaře, tak topaře Inside Games do té výhodné pozice. Na té midlane ten Draven mohlo to fungovat, ale iné nevyvinuli dost úsilí pro to, aby dali prostor Glutchovi a ten tam byl ponechaný jak trošku ryba na souši. A když se mu Dinrock snažil pomoct, tak když tam nepřicházela na pomoc ta botlane a ING tam byl vždycky ve třech, tak ten Draven prostě mohl fungovat, ale nedostal se do pozice, kdy by to zkrátka vyšlo. Draven, i kdyby mohl jenom scalovat, tak by to bylo fajn, i kdyby tu midlane měl jenom uhrát, ale a tam prostě nebylo jak to přežít, když on dostával divey, oni po něm flashovali a prostě soupeřící tým hrál Aram a v pěti lítali na midlane, zatímco on tam byl docela ponechaný. Jsem tam sympatický pokus od Dinrocka dát counterplay, ale k čemu ti je counter gang, když ty counter ganguješ sám a soupeři jsou pořád tři, to pořád jako nevychádzá, že jo? Takže furt tam prostě bylo málo hráčů, bylo prostě málo hráčů modrý barvy proti červené barvě. A to se zvrtlo, no. A potom ten snowball, selekce teamfightu, iné, strašná teda, jako. Bojovat o objektivy, když prohráváš, můžeš, ale potřebuješ najít nějaký flank se setem, potřebuješ, já nevím, vyhledávat teamfighty na místech, kde máš vizi a kde prostě nepůjdeš v úzkém koridoru přes Rumble Ultimate a necháš se forcenout tři flashe. Tohle bylo fakt špatný. A to už jsou zase strategické věci, na kterých budou muset pro změnu jiná zapracovat v tomhle hledisku. A, takže hodně štěstí. 0-7 není moc příjemný začátek do ligy teda, ale jsou to nováčci a všichni tak na ně nahlíží. Všichni počítají s tím, že první split může být těžký, takže oni v podstatě můžou jenom překvapit. Jo, jiné, bohužel, ale co se dá dělat, jsme teďka přesně právě v půlce splitu, to sedmý kolo, každý tým hraje s každým, 14 her celkem budeme mít, takže všechny porazí. V té druhé půlce dá se to ještě napravit, můžou skončit s tím skoré základní části 7-7, no a tady ten duel, já už asi k tomu bych neměl co dodat, prostě ING ukázali tu dominanci, ukázali asi to, co jsme my od nich čekali a bohužel jiné naše odpověď a teďka nás bude čekat duel, meč kola, meč týdne. Možná je ten zápas, který bude sledovat nejvíc lidí během celých Masters, ať už tenhle, nebo i ten rematch Esuba proti Sinnersa. Na to já se neskutečně těším. Expect gets caught down. He's got it. EA, remember, but he needs Mega. Oh, no! Deleted!
This was the most disgusting ultimate. But look at him! He's still alive! He's still surviving! To me, this play is all about mechanical execution. Prey trying to get back in! The chase! The resonating strike! This is one of my absolute all-time favorite moments.